Zdar, tady Strojda, vítám u dalšího videa. Dneska se podíváme na takovou událost, co se stala teďka tady v České republice, kde vlastně partička lidí zabíjí tygry a vlastně těží jejich orgány nebo kosti, maso a tak pro tradiční čínskou medicínu a prodává se to tady a je to docela drsný, no. Takže co se přesně stalo, pokud to nesledujete a nějaký mý myšlenky kolem toho. Tak jdem na to. Tak jo, proč tohle téma řeším? První věc je, že mi o tom se žena mi posílala do Skypeu první článek, co o tom byl, že chytí takhle nějaký lidi, co tohle dělají. A že v tom je namočený vlastně i jeden z rodiny Berousků, co široký cirkusový. No a my v Doxech máme zoopark Berouskův. Točil jsem o tom video, takový vlog, kde jsem tam projevil svůj názor na to a pak jsem tam vlastně hejtoval zoologický zahrady obecně. Pokud to vás zajímá, tak se na to video mrkněte v popisku. Ale dneska to je o něčem jiným. Protože to je takový téma, který asi já přirozeně řeším, protože jsem něco jako ten vegán. Ale tohle je téma, který se týká asi všech, co se trochu zajímají o zvířata a myslím si, že to je něco, co se dotkne prostě každýho. No. Co přesně se teda stalo? Celníci ve spolupráci s Inspekcí životního prostředí zadrželi teďka v pondělí tři týpky, který prostě dělali tenhle ten biznis. Nejstarší z nich 67 roků, to je právě ten Berousek. Oni to tak, když byla tisková konference o tom, kterou jsem dneska sledoval, tak oni tak jako neříkali, kdo co byl, ale říkali jen ty ročníky narození vlastně, ale z těch dalších informací a článku to bylo dost jasný. Tenhle ten měl vlastně dodat nějakýho tygra, měl ho i vařit a i vyvážel nějakýho tygra do zemí Evropské unie, nelegálně samozřejmě. Což je takový ten mírnější příčin, ale byl prostě v tom namočený. Platí, že on vlastně teďka není ve vazbě, to ještě budu říkat. Druhý byl 56 letý, tak nějaký Čech, který objednal toho tygra, pak ho vlastně porcoval, vařil kosti na nějaký vývar. Byl dřív i trestaný za pytláctví a nedovolený ozbrojování a on i dřív byl nějaký preparátor, ale ztratil licenci někdy v roce 2012 a od té doby je prostě jakoby neoficiálně dělá vlastně takovýhle věci nelegálně. No a pak nejmladší z nich, to byl 35-letý Vietnamec, který vlastně to celý organizoval a prodával pak ty finální výrobky i třeba vlastně v legendární pražské tržnici Sapa. Tohle to, co se mělo dít vlastně v zooparku Bašť u Prahy, nebo někde v přilehlých facilities, když to je anglicky, jak by se to řekl česky, že nevím, jakoby budovách a tak. Což prostě je přesně ten důvod, proč to i jakoby cinklo takhle u mě, jo, zoopark. Protože to, co máme v těch Doxech, tak to je taky takhle zoopark, kde se prostě ukazujou takhle šelmy, mladý šelmy, nebo mláďata a tak. A má je tam vlastně ten cirkus uskladněný, dokud se asi nedostanou do toho věku, kdyby mohli někde v cirkusech, anebo kdyby je mohli takhle nelegálně ošklivě prostě naporcovat na ty součástky, jak to řekli, na té konferenci tiskový, no, takhle drsně. Dva z těch lidí už jsou v České Lípě poslali do vazby teda, ale ne toho Berouska, ty další dva. Zajímavé, co mě zaujalo, a je to vidět i na těch záběrech z té tiskovky, tak se tam ukázal Robert Šlachta, známý to člověk, který tak jako v té reorganizaci policie hrál nějakou roli a bylo to velká mediální aféra. Tak on je vlastně teďka ředitel pátrání u celníků, takže ten tam jakoby něco prezentoval a je vidět, že velmi dobře umí s médiama. Byla do toho zapojena i Česká inspekce životního prostředí, což mě zaujalo, že tohle řeší, protože já jsem měl s nima zkušenost, že řeší prostě, já nevím, když si pouštíte někde, vyhazujete odpady, černý skládky, ovzduší a tohle, ale mají na starosti tohle. Je kolem toho nějaká úmluva evropská od roku 2004, kterou už tady máme, takovouhle dobu, CITES se jmenuje, takže na základě toho se ty činnosti nějak integrujou a takhle spolupracují, ale vlastně tato spolupráce s těma celníkama byla relativně nová. A mluvili tam o tom, že to bylo hodně poučný, že se hodně jakoby naučili a že právě do toho jdou a díky tomu měli tyhle ty úspěchy. No. Co se týče toho tygra, oni tam byli i záběr na ty tiskovce, článek na to je v popisku, taky zase asi snad tam ten záznam zůstal asi, jo, proč by ne. Celkově se tam psalo i v těch článcích, že ten tygr se dá prodat za 100 až 150 tisíc, prodává se z toho prostě kůže, drápy, jeden dráp za 2000. Pak tam psali přímo, že masox, prostě koncentrovaný vývar prostě z toho masa, anebo i ten samotný vývar kosti, zase vývar z těch kostí, nebo kosti přímo na kila, 2000 dolarů vlastně za kilo kostí.
Jo, takže prostě takhle, jo. Ale tohle je jenom jakoby malá část tohohle biznisu, protože prostě tenhle ten biznis s těmahle orgánama na tuhle tradiční čínskou medicínu je mnohem širší, protože se obchoduje s mnohem víc věcma, s nějakým sloním tukem, prostě klasicky se slonovinou, s rohama antilop, nosorožců, vajíčka nějakých papoušků, medvědí žluč a takovýhle věci. Takže to je to, co se stalo, linky na to tady máte v popisku, pokud vás to zajímá víc, já jsem to tady nějak v rychlosti shrnul. Spíš k tomu chci přidat i něco svýho, nějaký myšlenky, co mě kolem toho napadly, když jsem se tím zabýval. Zase zpátky k tomu zooparku v Doxech, jo. To je prostě fakt téma, který, to je takový černý puntík, prostě, který tam já takhle mám, ale to je moje osobní věc, jo. Samozřejmě, nikomu to vnucovat jako nebudu. Pro mě je to vlastně taková nejhorší věc, protože to je kombinace cirkusu a zoologický dohromady. Jo. Cirkusy tam asi ten odsudek chápete, protože ty zvířata tam jsou prostě v nelidských, nepřirozených podmínkách, jsou týraní pro to, aby dělali ty kousky. Ale mě vadí i ty zoologické zahrady, to se, že tak mrkněte na to druhý video, kde k tomu je argumentace a diskuze v komentářích a tak. Jo, ale prostě celý je to taky postavený na hlavu, protože tam prostě děti, chodí tam děti s rodinama, je to takhle i ten postavený, ten marketing, reklama, tam se prostě fotí s mláďátkama těch zvířat. Jo, hladěj si je, protože jsou asi ještě docela klidný. Jo, teďka tam prostě děti třeba chodí za odměnu, za vysvědčení a tak, jo. Teďka, když tam šla žena vlastně s prckem naším starším, tak kolem tak slyší, on slyší, když slyší někde nějaký děti, tak hned děti a chtěl být za nima. Ale prostě my mu říkáme, že tam prostě s ním jako nepůjdeme jen tak, no. Že nám to nějak, ona mi neříkala, co přesně mu řekla, ale já už jsem mu o tom taky někdy říkal, že proč se nám to nelíbí, že ty zvířátka tam prostě se trápí a tak, no. To neznamená, že bych ho tam nikdy nepustil, nebo že tam nepůjde, ale minimálně, když už tam půjde, tak bude aspoň vědět od nás, co si třeba o tom myslíme. No. Ať si udělá klidně svůj názor. A on ty zvířata má i rád. A já jsem o dětech a veganství jsem už taky točil, zase mám na to video. To jste, kdo mě zná, tak jste mě viděli. Kdo ne, tak ho taky hodím do popisku, tam ho najdete, kde jsem o tom promluval, jak to máme. Jo, takže když pak bude někdy chtít se tam podívat, ať se tam podívá. Druhá věc, co mě tady trošku triggerovala, je, že to je spojený s tou tradiční čínskou medicínou, jo. Což na ní hází prostě super špatný světlo, protože prostě tyhle výluhy z těch zvířat, tak oni tam o tom mluví ty policajti, že to je prostě jakoby placebo a že to prostě nefunguje a tak, jo. Což já prostě nemůžu tak nějak posoudit, protože na to nejsou, ale patří to k té jakoby staletý tisíciletý historii té čínské medicíny, týhletý, jo. Ale mě vadí, že to hází špatný světlo na takovou tu dobrou čínskou medicínu, jaký vnímám já, jo, kde je prostě hodně důraz na bylinky, na nějaký holistický přístup, na to, abyste se starali o svoje zdraví a ne až když jste nemocný, ale abyste prostě žili v nějaký rovnováze, kde je nějaký výklad pomocí prostě živlů a propojení s orgánama. Takhle to není úplně čínská medicína, ale s tím je spojená i třeba Ayurveda z Indie, kde prostě se taky řeší prostě nějaký celková harmonie prostě organismu a čakry a takovýhle věci. Jo. To jsou prostě ezoterické věci třeba, ale prostě jsou neškodný a fakt můžou pomáhat, ať už na nějaký ty placebo úrovni a není potřeba kvůli tomu zabíjet prostě jako vzácní zvířata. No. Další věc tam padla, otázka na té tiskovce, jestli jakoby tímhle byl rozbitej celý obchod s těmahle orgánama u nás v České republice, tak šlachta to tak jako se cynicky usmál, že to prostě ani náhodou. Protože prostě ta poptávka potom je velká a když je poptávka, tak se vždycky někdo najde, kdo v tomhle obstojí, takže je dobrá zpráva v tom, že se naučili víc takhle spolupracovat a můžou jim to jakoby nějak típnout. No. Prostě nejsmutnější na tom je, že to je prostě fakt spojený s tím, tak hele, on ten Berousek odmítá, že by s tím měl něco společného, ale že to je spojený jakoby s tímhle biznesem a není divu, oni k těm zvířatům mají prostě přístup, kdo ví, jak to je prostě evidovaný, to zas byl, tak to zmíním, to je další věc, co chci zmínit. Teď ještě proběhly zprávy o tom, jak utekly nějaký ty zvířata zase ze soukromých zooparků, nějaká puma někde, teď nějaký ty tygři, lev nějaký, že utek. Byl nějaký rozhovor s ředitelem zoologický v DVTV, ten jsem neviděl, na to koukat nechci, zoologický nemám rád. Ale jenom v těch titulkách a v tom perexu, co tam psali, tak prostě jde o to, že ani na to není pořádně legislativa, jak s tím zacházet, takže to je totální šedá zóna, kde se ty zvířata dají prostě rozmnožovat, chovat takhle. A v dost špatných podmínkách, když byly záběry z toho, jak zpracovávali ty zvířata, tak to byla prostě hygiena nula, prostě totální hnus, bordel, prostě žádná hygiena, nic, protože to samozřejmě ty finální zákazníci pak neuvidějí a je potřeba to na tom vydělat co nejvíc. No. Čím to chci uzavřít je, že vlastně koho by se tohle téma mělo jakoby dotýkat, no. Protože já to řeším z pohledu toho veganského, ale třeba vůči cirkusům a nějakým SeaWorld a těmhle těm, kde jsou ty velký akvárka s rybama, tak proti tomu protestují i obyčejný jakoby ochránci zvířat, nemusí být nutně vegani, i když jako velmi často jsou peta a tak. Tak to je téma i pro ně, ale podle mě je to téma snad pro všechny, jo. To mi určitě napište,
jestli by napsal někdo, že mu to je jakoby jedno, že by ty tygry já nevím, klidně zabíjal, to asi jakoby úplně nikdo neřekne, i když může to být člověku jedno, ale prostě tohle je fakt jakoby špatný, jsou to ohrožený zvířata, prostě jsou už tak držený ve špatných podmínkách, ale ještě jsou takhle nemilosrdně zabíjený, prostě tam byly fotky, kde prostě je, jak je zastřelili, prostě, že toho tygra střelili do boka, aby nepoškodili vlastně tu kožešinu, která se taky prodává. Jo, takže prostě je to prostě celý hnus od zhora dolů a ale prostě to nezmizí. Jo, to bylo to, co se řeklo, že prostě ta poptávka furt je a bude a prostě to nezmizí, pytláci budou takhle furt fungovat a budou nacházet nový způsoby, jak to prostě vyrábět a dodávat. Stejně tak, jako nezmizí jedení masa obecně, prostě se to možná nějak utlumí, ale prostě bude to tady s náma pořád. Tak jo, to by bylo všechno k této věci. Jsem rád, že to není zase tak dlouhý. Napište mi, co si o tom myslíte, nějaký třeba detaily k tomu, nebo vaše názory. Pokud se vám to líbilo, hoďte like. Pokud jste u mě poprvé, tak se mrkněte na další videa, nemám jenom tady aktivistický, veganský videa, to spíš míních je, mám já něco o rodině a o politice, o YouTube a o nějakých dalších jako společenských věcech. Tak se mrkněte na seznamy videí a tak. Takže to by bylo všechno, takže uvidíme se u dalšího videa, který bude, kdo ví kdy a kdo ví o čem, jako vždycky. Tak se mějte. Čau. Dneska jsem si připravil poznámky. Zase já to teďka dělám, to je jasný. To je jakoby první stránka, kterou mám přelepený takhle na telefonu. A vlastně, když abych to nemusel pak nějak otáčet, bych to třeba zajíčet, tak si takhle otočím a tady mám další poznámky. A tady jsem si připravil další lepítko, že jsem to pak jen přilepil a super, to byl ten jeden střih, co jste tam asi mohli vidět. Tak ten takový zákulisní pohled na dnešní díl. Tak jo, čus.